festival per jenský strach ze směru Brno hlavní nádraží přijel k nástupišti číslo 3, kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 10 hodin 18 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, na nástupišti číslo 2, kolej 8, nastupujte do spěšného vlaku číslo 1850 ve směru Pardubice, Prosice nad Labem a Hradec Králové hlavní nádraží, pravidelný odjezd 10 hodin 34 minuty. Na nástupišti číslo 4, kolej 3, nastupujte do osobního vlaku číslo 5019 ve směru Pardubice, Pardubičky, Pardubice, Černá Zabory, Kostěnice, Moravany, Uhersko, Zámrsk, Choceň, Brandýs nad Orlicí, Ústí nad Orlicí a Česká Přebová, pravidelný odjezd 10 hodin 43 minuty. Na nástupišti číslo 1A, kolej 14, nastupujte do osobního vlaku číslo 5335 ve směru Pardubice, Prosice nad Labem, Pardubice Závodiště, Staré Jesenčany, Medlešice, Chrudim, Zlatíňany, Zaječice, Hrast u Chrudimi, Žďárec u Skutče a Hlinsko v Čechách, pravidelný odjezd 10 hodin 48.
pozici číslo 275 Slovan ze směru Praha hlavní nádraží přijede k nástupišti číslo 4 kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží, Břeclav, Kůty, Bratislava, hlavná stanice, Nové zámky, Štuhlovo. Vlak Eurocity číslo 275
nastup.
53, 52 ze směru s Latinami, pravidelný příjezd 12:44, přijede k nástupišti číslo 1, kolej 12. Vlak zde již končí. Vlak Eurosity číslo 79, ústav Klín. Pravidelný odjezd 12:49.
Thank you.
Hermitage, Siki, Holy Videch, Pukhov, and Zhilina, scheduled departure at 16:20. The first class coach, number 372, and coach for passengers with young children are situated at the front of the train.